Pozor, pozor, na druhou, honem, honem. Tak, na druhou, pozor na ty díry. No a pozor, zrychlíme trošku. No zatoč. Koukej na cestu pořádně. Točíš? Můžu zrychlit trochu? Jo, tak pozor na díry, jo. Musíš se jim vyhejbat. Já jsem dobrý. Tak se drž teď a přidáme. Ne, tam ne, na druhou. Pojedeme do kolečka, jo. Tak. Do kolečka. Tak, pozor na díry. Takhle ne, dokola. Zatoč. Zatoč. Mám to dobrý. Máš to dobrý. Pozor na ty stromy tady. Pozor, díra. Čím? Pojď si těch smrdí za spojka. Už ho vyprotáhnu.